Jste byla namalovaná, ne? No byla, já jsem se potřebovala odlíčit a namalovat se znovu, bo si chci navlnit vlasy a ten make-up už nebyl moc fresh. Odkud jsou ze Sheinu, máme taky ten kodík, taky nevím, ale ze Sheinu prostě a nalepila jsem se jako normálně z vrchu, ale oni jsou strašně jako dlouhý, takže se je tady teď jako stříhám jak idiot. Kámo, nebudu s někým vysílat, běžte do piči. Do piči. A budeme u nás sami doma, bo moji rodiče jedou k mamky kamošce. Je to úplně divný, tak kdybych tady stříhala oči, ale já si stříhám řasy prostě. Já nevím, mě to prostě nejde ustřihnout. Ale jako asi lepší, ne? Chodí na ty řasy vůbec jako, nevím, já jsem se lekla, že si utřihnout své řasy. Ne lidi, to jsou umělí, ale prostě jsou hrozně dlouhý. Košťata. Si jdu znovu malovat, jo, protože si chci navlnit vlasy potom. Já chci být hezká. Kolik tě je? 16. Ale fakt mě mrdají ty řasy. Já mám hrozně moc dlouhý řasy, já tam mám přírodní, buď ráda. Tady to oko vypadá docela dobře. Tady už domčevi, jo. Toto. A takhle to tam přijebu. No. Girls, děkuji. Ty řasy se mi teda moc nelíbí, ale co mám dělat, jo? Že se stříhá nůžkama řasy, co? Stříhala jsem si tady ty umělý, bo jsou dlouhý jak prdel. Bylo spousta půl roku. Ten střih řasů byl hodně risky. Já na oběd. Kámo, měla jsem KFCčko. Byla jsem se najíst s mámou. Jsou hezký, děkuju, ale prostě jsou takový hrozně jako košťata, ale ono to bude vypadat jinak asi zase, až se namalou, že? Protože takhle vždycky ty řasy vypadají divně. A jakmile jste namalovaný, tak jako to vypadá úplně jinak. Takže tak. Já jsem si nový bronzer, takže ho dneska vyzkouším, jestli se mi nebude. Jo, ale byla bych fakt nasraná. Můžete posílat lajky, psát nějaký otázečky. Teď si nechám, jo, teď vidíte moje špičky tady. Teď si nechám trochu zaschnout ten side profil. To je nos, co? Ne, děkuju moc. Mně se taky líbí můj side profil. Jakože to. Teď ty řasy jsou fakt jako dlouhý, nebo tady ty se mi možná líbí víc, jak tady ty. Takže to možná ještě trochu katnu. Jsi krásná, děkuju. Jsi hrozně hezká, děkuju. Myslíte si, že dobrý? Že jako v pohodě? Prosím follow. Kamu nedějte se tady promo. Určitě. Dobrý, že? Nevím, ty řasy jsou fakt jako divný, no. Sorry, tady tím follow jako všechny a tak. Ty nůžky to jsem umřela. Máš nějaký nejlubější umělý řasy? Nemám. Moje Míček, děkuju. Ty máš nové nechtíky? Jo, lidi, já vám je ani nechci ukázat, fakt jsou hnusný. Úplně mi to posrali. Platila jsem za ně úplně ranec, vole. Mi to posrali ty nechty. Takže jsou právě lepší, než máš. Něco, kámo, bych to prdele, nebudeš mi tady zpomluvat? Nebudeš. Ahoj, měj se. Hranice 100k. No ne, ale tak jako za nechty dávám třeba 450, 500, teď jsem dávala 620. Ale tak protože oni mi to museli sundat ty nechty předtím. Ale prostě, kdyby se to viděli zblízka ty nechty. Jenom je nablití.
Jakože reálně mi je nablití, jo. Kde jsi byla? V City Parku, ale já chodím do City Parku jakože furt na nechty. Jebe tolik, už platí za něco, co ti nelíbí, tak jako asi tam neodejdu bez peněz, ne, vole. Nejsem taková, ale já prostě chodím normálně do City, jako vždycky. Vždycky tam mám hezký nechty a čumta, jak to vypadá zblízka. Fuj, to je nechutný. Protože mi to dělal prostě nějaký borec, který se to jako teprv učí. OK. Tak jo. Počítala jsem, že to dopadne líp. Kamo, se ty jsem byla dvakrát pokaží strašně, že ty mi nešla jedně a mám to. Kamo, dávám tu moji chmifrítku, to je 350. Já budu chodit asi do Opavy na nechty, no. Bo jakoby Opavu mám nejblíž a nevím, jestli budu chodit v Bruntále. To nevím. No ale já jsem jako byla v City vždycky spokojená, prostě. A dneska jsem čekala na tvůj stream, yes. Já jsem fakt jako byla v City, jsem byla. Že mi to takhle domrdali. Nevím, jako za 3 týdny budu zase na nový, no. Prostě budu muset vyčkat. A mít takovýhle hnusný nechty, no, ale tak jako neposeru se. Já jsem ti se na ik, děkuju. Napište nějaké otázky. Lepší přirozený obočí? Ne. Lidi, jakoby já nemám skoro žádný obočí, proto si ho maluju. Jo? Když jsme si to ujasnili. Máš doručený ty holky s těma kundama ze včerejška? Ne. Kde bydlíš? Zatím na Vysočině. Od příštího týdne Moravskoslezský kraj. Byla jsem v City a typka si tam začala stříhat nechty na nohu vedle typka, co mi dělal nechty. Děláš prdel, ne? Sposrala, kámo. Já příštího týdne už ne. Sluště to děkuju. Příštího týdne budu v píči už, díky bohu. Nahoru za tě říkám, se stěhuješ, jo, strašně pěkná si, děkuju. Lidi to obočí bude dneska. Buď rád, že se stěhuješ, já jsem hodně ráda, no. Čekám, až zase přijdou se hrotit, ne? No, jediný, kdo mi tady bude chybět, je můj kluk, Nelča, Denča a ten zbytek jako, no, se stěhuješ do Bruntálu, Moravskoslezský kraj, to je kousek od Opavy. Budeš za nima jezdit, no za svým klukem budu jezdit hlavně. A v létě, když tady třeba budu, že jo, nebo takhle, tak se s nima určitě uvidím. Jak to děláš s tím vapem, jako co? Co dělám s vapem, nebo? Teď já to obyčí úplně domrdala. A ty vole bydlíš od mála? Ne. Já jsem se dověděla v Olmu, kámo. A kde bydlíš teď? V Jihlavě? Prostě stěho, že se neváží zeptám, protože mám nemocnou babičku. Teď to obočí takhle fakt nebude vypadat, jo. Nemějte třeba zase nějaký chytrý keci, že to vypadá hrozně, ale tak to vypadat nebude. Spoj ho. Jo, spojím. To spojím tak, jak si chceš. Začíš s rodičem, nebo začíš s rodičema. No. Teď prostě mi posíláte žádost na secret, jako já se vás nedám na secret, pokud se s váma nebavím. Co studuješ? Aktuálně nic, protože jsem přerušila studium. Protože já se stěhuji pryč. Jsou od 18, bro. A co, bro? Myslíš, že se poseru, že to je od 18, nebo co? Já těch chybět nebude, nemám příjmení. Jestli myslíš Elišku, tak s tou se nebavím už docela dlouho. Už se nebavím docela dlouho, takže... Ne, nebude. Jaké jsi studovala?
kuchař číšník, co milu, sociální činnost. Konečně došetřím. Odkud mají řasy, prosím. Ze Sheinu lidi, ale neřeknu vám kódík, jako můžu vám je tak maximálně ukázat. Podle toho se je můžete najít, jak se budete tady s Dominikem, tak se budu ohlížet podle něho. A když ne, tak nevím, jako asi někde okolí Olomouc a tak, no. Možná bych šla do Ostravy, ale nevím. Já nevím, jak to bude, že jo, jako mám ještě 2 roky, no, jakoby než dostuduju, což je ještě díl. Takže ještě to můžu zpátky do prváku, že od září. Takže ještě díl, prostě než dostuduju, tak mám ještě hodně času. Ale a kdybychom spolu nebyli, tak asi někde v okolí Olmu, no. Já bych šla do Ostravy, vůbec nevím, jak to bude. Co budu dělat teď za práci? Nebudu dělat, nebo jakože na školu nějakou půjdu, jestli myslíš. Nebo v Olomouci už to není bezpečný, jsem Olom. Za školu, no já nevím, kam, asi kuchař číšník, protože já jsem tady na kadeřnici. A není tam místo a řekli, že mám mít jako na kuchař číšníka, když se udělá místo, tak mě tam přehodijou. Už s ním neplánuješ být, jo. Já neříkám, že s ním neplánuju být, já jenom jako nemůžu vám říct, jak to bude za 3 roky. Jako nemůžu vědět, jestli spolu budeme za 3 roky. Přestoupila bys, i kdyby se nastěhovala. Ne, nepřestoupila. Protože jsem namyšlená.